Vrac 10 na 10, ve kterým se pracuje a psovo z něho nesmí odejít, jinak tam má body míň. Oranžovej 10 na 10 z obou stran, který se musí přeběhnout a pes to musí chytit až zatím. Dvakrát se klepne, pes dělá vlastně, kepsu se otočí bokem a vyhazuje na jednu stranu. Tak, házíš? Spouští se časomíra. Pes běží, pouští až v modré zóně. Už si nakroč doprava, už běž víc doprava. Tak. A zase chytneš pulér a běžíš na druhou stranu. A pes ti to pouští až... Super, a běžím, běžím. Pouštěčka, pusť. Ještě kousíček, teď může. Zašlápni to, nech to na zemi, ať vidí a ukaž druhej. Tak, super. Ano, ano. Jedno, ukaž ruku. Držím to jenom prstama, nebo to můžu? Pěkně si to povol prstama. Povol si to jako, tak. Tak, tak. Ne, pevně spojený. A ten pulér musí být mírně... Povol pulér v ruce, zápěstí pevní a povol prsty. Tak, musí být trošku níž do psa. Ty to drž. Tak. Tak, chytej se, pes se chytá, ty ho přehazuješ, pouštíš a znova, tak. Tak, a počkej, se pes chytne. V zápěstí, kde máš to zápěstí? Lola, pojď tady. Lola, počkej, počkej. Super. Hop.